bych chtěla poděkovat, zvláště tady našim přátelům z ulice, a že šli do rizika, že chodili pravidelně každý den. Chtěla bych poděkovat Lukášovi, který organizuje tady ten festival a umožnil nám tady být. A my jsme prožili opravdu hluboký čas a věřím, že to mnoha lidem pomůže. A doufám, že jste s náma byli spokojení a my si toho moc vážíme. A já si vážím všech těchto lidí, že tady sloužili, že dělali pořádek, že jim záleželo na tom, abyste se cítili dobře. A možná, že bych teďka jenom řekla jejich jména. Tak, jestli můžete zvednout ruku. Kuba. Anita. Robert. Marian. Honza. Jindřiška. Těhotná Káťa. Roman. Martin. Tonda. Stáňa. Radek. Daniel. Standa, co hlídá stánek. Péťa, která dělala zázemí. Martin. Radek. www.srdce.cz a uklízíme černý skládky tady v Plzni a budeme rádi za podporu.